Jinak Veverka zachránila myšáka před bolestí. Jednou si Veverka prohlížela ve spíži zásoby a řekla: Tolik oříšků přece nemůžu sama sníst. Musím je prodat, dřív než se mi zkazí. Šla na trh, rozvázala pytlík z oříšky a čekala. Čekala marně, nikdo se u ní nezastavil, nikdo neměl zájem. Prodávaly se jahody, houby, borůvky a ostružiny, ale Veverka za oříšky neutržila ani jediný had. Zákazníci nešli a nešli. Nevědí, jak jsou dobré a hlavně, jak nádherně voní, až se mi zbíhají sliny. Voňavý obláček se zatím točil mezi domy a potkal myšku. Pěkně pozdravil a pěkně zavonil. Mám já tu hlavu děravou, zapomnětlivou, naštěstí jsem tě potkala, když jsem chtěla ještě něco koupit. Tvoje? Hele, tvoje oříšky pěkně voní, močičko Vever. Navaž mi. Navaž mi plný karnou. Musela chrobit svátku upít kár. Jsi? Baví si ho tam. Jsi hodná, že mu chceš ale myško, i když to říkám nerada, víš, jak oříšky lezou do zubů. Víš, jak oříšky lezou do zubů. Víš, jak po něm zuby bolí. Dám ti radu, myško, spolí. Kupreči myšákovi kousek svíra. Ještě, že jsi? Ještě, že jsi porodila kmačička Veverka. To pak by stál a bolený zuby. Veverka zhubí spolkla po sedmi pár oříšků a podívala se na prázdný pytlík. Co mám dělat? Nemám už co prodávat. Půjdu domů. Veverka byla spokojená, že zachránila myšáka před bolestí zubů. Tak, běžte ke stoličku. Pavlínka Veverka, Silvinka Myšička.